vstupující bouřka, že vole, taky zničený auta, ne, vole, no. Tam nejezděte, tam je zóna smrti. Každopádně ten pohyb té bouřky je, vole, fakt divný. Krabička na focení blesk. Jo, a to se dělá v noci, ne? Většinou na stativu a tak, ne? No, ta krabičko, to krabičko to chytíš ve dne. Chytí ve dne? A chytat něco? Bude mi teda dost.